A
Hrozně nám to, no výborně, a teď si děti podívejte, já už vám budu říkat, že těla školáky. Podívejte se, co máte na stole. My tam máte takový velký list papíru a na něm je obrázek, že je to tak? Máte to všichni na stole, že no, výborně. A my máme ten obrázek taky na tabuli. Tak, teď, kdo zvedne ruku, kdo se krásně přihlásí a řekne mě, jaký obrázek, co je všechno na té tabuli namalované? Kristýnko, co tady máme? Panenka. Když se nám hlásí, tak to je dobré, ale tady je to slučku, ještě pomalu příšku, Michal. Tak Michal je taky hotový. No to jsou šikovné děti, teda vám to krásně jde. Tak, výborně. Maruško, máš? Tak, ty si na tohle modlou. A ještě nahoru na ručičku namalujeme dva mraky. Dva modré mraky. Dva modré mraky. Zuby, když jsi jako holuby. No, ještě to pokračuje.
Bílá mléko, papír, mouka, o tom, když si dám mě mňouka. Kotě, kočičkou, kotě, kočičkou. Krásně, já normálně tak to říkám, tak to mě tam líbilo. Dominička, ještě se mě. Kam horníčky pojedeme, pojedeme na ruka, až kukačka zapuká. Kukačka už zapukala, má panenka zaplaká. Kukačka už nekukej, má panenko neplakej. Krásná, tak to bude krásná. Tak na sluch, na menu. A Lelena, co to asi znamená? Červená je pro jablíčko, zlatá svítí ořechu. Lelena je jednou v roce, prosvítí se pro Vánoce. Červená, zlatá, zelená, Vánoce to znamená, Vánoce to znamená. Máma kafe, ne, nad kostelem hvězda váří a kolem se rozjíždí. Máma kafe obalví, zvuče mandle, zvuždí ví. Červená, zlatá, zelená, Vánoce to znamená. Máme vám takovou malou zlatkost, ano? Na tu si dávět pozor, aby se vám nerozděla, protože je to hrozně křehké, no? Takže pomaličku si vrátíte židličky na mě. Okay.
krásou, která se vám líbí, to je jedna jako, a nakreslíte Aničce pět korálků, pět korálků, Aničce na brošňorku. Pět korálků nakreslí. Tady máš šňorku, tady Anička, tady máš šňorku. Thank you.